Phantom Shamor uvádí. Příběh dvojčat. Budovy Světového obchodního centra. Část čtvrtá. Katastrofa narušuje vysílání. NBC pozastavuje výrobu oblíbeného seriálu situační komedie Frasier. Spolutvůrce seriálu David Angel zahynul na palubě letadla, který narazil do severní věže. Televizní kanály po celý týden pozastavují večerní zábavné pořady The Tonight Show, Late Night a The Late Late Show. Humor tak sám na sebe uvalil moratorium. Světové obchodní centrum ve filmech. Komplex vystupoval v mnoha děl kultury. V roce 2006 se odhadovalo, že se Světové obchodní centrum objevilo v jakékoliv formě ve 472 filmech. Světové obchodní centrum bylo připisováno několika ikonickým významům. Filmový kritik David Sterritt, který žil v blízkosti komplexu, řekl, že vzhled Světového obchodního centra v roce 1978 ve filmu Superman shrnul určitý druh americké majestátnosti. Majestátnost, řekl bych, naskucené americké mocnosti. Sterritt poznamenal na zničení věží ve filmu Den nezávislosti 1996 toto. Dvojčata byla zničena v různých katastrofických filmech, které byly natočeny před 11. září. To se stalo něčím, co jste nemohli udělat ani zpětně po 11. září. Mezi dalšími motivy patřila romantika, vyobrazená v roce 1988 ve filmu Podniková dívka. Firemní hrabivost, vyobrazená na Wall Street 1987. Mimo jiné se dvojčata objevila v každém díle oblíbeného televizního seriálu Přátelé 1994. Dále to byly komiksy, animované karikatury, televizní pořady, videohry a hudební videa také používaly komplex jako prostředí. Kultura po 11. září. Po útocích z 11. září například epizoda ze seriálu Simpsonovi Město New York vs. Homer Simpson, která byla poprvé odvysílaná v roce 1997, byla po útocích odstraněna ze syndikace, protože scéna ukazovala Světové obchodní centrum. Písně, které zmiňovaly Světové obchodní centrum, se již v rádiu nevysílaly a data vydání některých filmů, jako byly filmy Chodníky v New Yorku a Spider-Man z roku 2001, byly zpožděny, aby producenti mohli odstranit scény, které zahrnovaly Světové obchodní centrum. Film Líbání Jessica Stainové z roku 2001, který byl den před útoky promítán na Mezinárodním filmovém festivalu v Torontu, musel být před zveřejněním změněn, aby filmaři mohli smazat scény, které zobrazovaly Světové obchodní centrum. Další epizody a filmy se o útocích zmiňovaly přímo nebo zobrazovaly Světové obchodní centrum v alternativních kontextech. Výroba některých rodinných filmů byla také urychlena kvůli velké poptávce po tomto žánru po útocích. Poptávka po hororových a akčních filmech se snížila, ale během krátké doby se poptávka vrátila do normálu. Při prvním výročí útoku vzniklo více než 60 pamětních filmů. Filmaři byli kritizováni za odstranění scén související se Světovým obchodním centrem. Rita Kempley z The Washington Post řekla: pokud vymažeme věže z našeho umění, vymažeme je z našich vzpomínek. Autor Donald Legmont tento jev přirovnal k románu 1984 z roku 1949, kde jsou historické zmínky o událostech zpětně napraveny. Další filmaři, jako Michael Bay, který režíroval v roce 1998 film Armageddon, se zpětně stavěli proti odstranění odkazů na Světové obchodní centrum na základě postojů po 11. září. Film Olivera Stouna World Trade Center, první film, který konkrétně zkoumal dopady útoku na Světové obchodní centrum v kontrastu s účinky jinde.
byl vydán v roce 2006. Několik let po útocích díla jako Město New York vs. Homer Simpson byly umístěny zpět do syndikace. Národní muzeum 11. září zachovalo mnoho děl, které obsahují vyobrazení původního světového obchodního centra. Na místě původních mrakodrapů vznikl dle návrhu Michaela Arada a Petra Volkera památník a muzeum. Skládá se ze dvou nepříliš hlubokých nádrží, přesně na místech, kde stály věže Světového obchodního centra. V těchto nádržích, obklopených listnatými stromy, jsou po vnitřních stranách instalovaná jména všech obětí z 11. září 2001 a také šest obětí teroristického útoku na Světový obchodní centrum 26. února 1993. Do soutěže se zapojilo více jak 5000 projektů. Památník byl otevřen 11. září 2001. One World Trade Center, předtím známá jako Freedom Tower, věž svobody, je mrakodrap postavený v bezprostřední blízkosti místa, kde stály původní věže Světového obchodního centra. Stavba začala 27. dubna 2006, poté, co se odvezly trosky dvojčat a pozemek byl připraven pro výstavbu. Budova byla dokončena v červenci roku 2013. Mrakodrap je vysoký 1776 stop, což je 541,3 metrů. Jeho výška je odkazem na rok 1776 vyhlášení Dne nezávislosti. Konec.